Ahoj, já jsem Bytřeš a tohle je AskOsm. Pokud budete chtít i Ask9, tak pod tímhle videem dáte 9 lajků. Minimálně. Pak můžete jich dát i víc, ale minimálně. A dřív, než se pustíme na otázky, teď mi se fakt omluvám, ale mám jich málo, protože jak jsem to byl natáčet, tak jsem to ani nesehnal. Tak se vám hrozně, hrozně moc chci omluvit za to, že dlouho nevycházely videa. Já jsem onemocnej, rodiče mi tady rodiče nechodili, táta nechodil do práce, protože měl neschopenku a víte, že jsem mi to neřekl, takže jsem neměl čas. Teď už snad budu natáčet hodně, tak a jdeme na první otázku. Máš nějaký plán na prázdniny? No takže mám určitě plány točit, mám v plánu si hledat nějaké brigády, abych mohl pracovat. Když je mi 15, takže toho moc asi neseženu, protože brigády jsou od 16 let. Ale pokusím se. Jaký den z týdnu nemáš rád a jaký máš? No, nenávidím v pondělí, protože začíná teď těch 5 dní, co chodíš do školy, takže úplně nenávidím. A nejvíc mám rád sobotu, i když teď v tuhle sobotu mám turnaj, za to stihnu vydat. Dneska je čtvrtek, kdy to točím, takže v pátek to vydám, takže v sobotu, tuhle sobotu 27. mám turnaj ve Křemži. Bez volejbole, takže snad mi to vyjde. Kde potkáš nové lidi? No, kde potkám nové lidi? Tím pádem, že mi je 15, jsem furt na základce, takže půjdu na ne, na střední, ne, na učňák, tak tam budou noví lidi a snad si budu s nimi dobře rozumět. Já fuj. Jak dlouho žiješ ve svém domově? No, tím pádem, že mi je 15, tím pádem jsem plnoletej, takže furt žiju se svojí rodinou a tím pádem tady žiju 15 let. Taky to tak vypadá, že jo. Máš nějaký zvířátko? Já vysloveně moje zvířátko nemám, máme jedno zvířátko, celá rodina, a je to kočka. Pokud budete chtít, tak vám ji někdy ukážu v nějakém videu. A to musíte napsat dolů do komentářů, jestli to chcete. Máš rád sladké? Popravdě neznám dítě, které by nemělo rádo sladké, takže já mezi ně patřím, já sladké mám rád. Jaký je nejlepší způsob odpočinku? Nejlepší způsob odpočinku je, když si lehneš na postel, nebo na gauč, nebo na křeslu, nebo sedneš na křeslu, dáš si kafe, čaj, podle toho, co každý já pije. A poslední otázka, říkal jsem, že jich málo. Jaké bylo tvé první zaměstnání nebo brigáda? Zaměstnání nemám, mám brigádu v Holubově, rozvážu letáky v pondělí a ve středu. Takže která mi za chvíli končí, takže budu možná shánět novou. Což byla poslední otázka, ale dřív než ukončíme tohle video, tak mám pro vás dvě otázky. První otázka je, že tady začaly v módě být tyhle spiny, který já používám, a protože si rád hraju, potřebuji mít furt něco v ruce, takže vždycky pod lavicí si zatočím a nějak si hraju. Tak jsem na ně udělal unboxing, je to trochu kratší unboxing, a jestli ho chcete, tak vám ho nahraju na YouTube, ale musíte mi napsat do komentářů. Mám dva, takže třeba o jedno udělám soutěž, o to, jestli budete chtít. A ještě koupil jsem si hru Scratch War, kterou možná někdo zná, možná někdo ne. Někdo tvrdí, že to je ne špatná hra, někdo tvrdí, že to je totální kravina. Já nikomu říká, nikomu to nebudu přemlouvat, ale Segru a mě to docela baví. Tak jestli chcete, tak vám z toho zase Segru uděláme let's play. Takže to je všechno, záleží na vás. A tím pádem tohle video už je asi konec. Já děkuji, že jste se na tato video koukli, dejte like, napište do komentářů, jestli byste si to chtěli, dejte odběr. Můžete to i sdílet na Facebooku, což by se vám teda hodně poděkoval. A vidíme se u dalšího videa. Ahoj!